Co ty granáty, vole? Pojď. Já jsem piči. Pojď. Jo, zajeb ma nožom, podákom. Sadu, piče. Já ho ujebávám, vole, tím, vole. Au. Já už na něho čekám, já se skoro. Pojď. Kedy má odjebeť? Jo! Pojď. Nebudu! No, ty kuchu. Já to mrdám. Já to jebem. Já vždycky na něho počkám, až mi spadne.